Dobrý den, já vás vítám na dnešním semináři Formy odporu proti rasismu, který pořádá SOK, Sdružení pro lidskou teorii. Jmenuji se Filip Vídeňský a mimo jiné také působíme v platformě Blokujeme, čímž bych teda tuhle situaci využil k menší sebepropagaci. Pokud byste po dnešním semináři měli chuť se aktivně zapojit do dnešního boje proti rasismu, tak se na mě můžete po proběhlém semináři obrátit. A nejdříve představím naše hosty. První vystoupí Nina Bosničová, která přednese příspěvek o kontextu problému boje proti rasismu v 60. letech v USA a o Martinu Lutherovi Kingovi. Následovat bude příspěvek Martě Metelce, který přednese příspěvek o Malcolmovi X. Následovat bude Ondřej Lánský o kvalitě a nakonec vystoupí Karel Veselý, který přednese příspěvek o radikální černé hudbě. Ten dnešní seminář bude mít dvě fáze, v první tedy budou předneseny příspěvky a pak bude vyhrazena zhruba hodina pro vaše dotazy. A tímto bych už asi přenechal slovo Nině Bosničové z Gender Studies.